Ale kamarádi, dlouho jsme se neviděli, že jo? Já mám pro vás takovou ukázku, protože jak jsme se dlouho neviděli, tak já jsem se rozhodl, že budu sbírat čepice. A tak jsem se rozhodl, že vám je dneska ukážu. Protože já se mám tak dobře, přátelé, že takhle stačí jenom lusknout a kapuce je dole. Nic. Tak to zkusíme ještě jednou. Já jsem vám to říkal. Přátelé, tohle to je můj klobouk, já mu říkám cílový klobouk, protože mě dovedl až do cíle. A v cíli jsem zjistil, že jsem zase na startu, který má úplně stejnou vlajku. Takže můžeme začít od začátku, dámy a pánové. A pak už stačí udělat jenom zase lusk. A můj cílový klobouk se promění na klobouk, ve kterém můžu jít do zahrádku si zahouzit špek třeba. Není to skvělé? A když už potom třeba dokouzím špek, tak stačí udělat jenom lus. A už mám jenom takhle žaluda, že jo? No, teď je krásně zelený, no. Ale potom ne každý den je zelený a mám chuť třeba změnit barvu, že jo? A to potom udělám vždycky jenom. A mám červenou. A je skvělá, ne, dámy a pánové. A to je na tom nejlepší, že zase, když mě červená přestane bavit, tak udělám lusk. A jsem včelička. A pak jsem včelička, že jo, a je to jednoduchý. A krámy a pánové. A pak, když už se na to nemůžu dívat, tak udělám lusk. A nasadím si brýle a čepice jsou v prdeli. Mějte se krásně, užívejte den a pojďte mi jaký ukázat své čepice. Mě by zajímalo, jaký doma máte. Čau.